Na 16. Digiforu taky uvítáme velmi významnou osobnost, pana Soutka. Dobrý den. Já vás zdravím. Dobrý den. A hned se vás zeptám, jak to jde k sobě vy a Digiforum? Velmi dobře. Nejsem tady poprvé a tentokrát to nedělám kvůli penězům. Ano? A ano. Proč ano, jste teda přišel? Ze zvědavosti. Já taky v té penzi mám dlouhou chvíli, takže jsem rád, že přijdu trochu mezi lidi. Proto chodím taky do nevěstince, že? Abych přišel mezi lidi. Pane Soutek, můžeme se těšit na nějaké nové fotografie? Nebo chcete zůstat pouze umalování? Teď maluji, ale samozřejmě vrátím se k fotografii, až budu starý. Tak to ještě dlouho nebude, protože... Děkuju. Řadu lidí inspirujete do dneška. Děkuju. Nechci říct, že vás kopíruji, ale že vy jste jim dal jakýsi takový směr, kudy by se mohli ubírat, ten podobný, být teda svůj, ale v tom vašem duchu, protože vaše fotky jsou výjimečné. Děkuju moc krát. Děkuji moc, a to mi dělá dobře, to si dneska před spaním si to budu opakovat. Vzhledem k tomu, že se blíží Vánoce, chystáte nějakou vánoční kolekci? Chystám nějaké dárky pro několik desítek mých vnuků a pravnuků, nějaká ta auta a takové předměty a jinak nic. Já jsem si nadělil jakýsi kalendář, který nebudu tady jmenovat, a snad budu mít ještě do Vánoc nějakou knížku v cizině, ale to by stačilo, ne? Určitě. Jo? Jo. My vám poděkujeme za váš čas. Díky. Díky. A dobré světlo. Kolegové, naschledanou. Zdravím fanoušky Foto TV. Dobrý den, mistře, já vás zdravím. Dobrý den, jsem rád, že jste tu. To jsem slíbil. Dobrý den, no já to vím. Ptali se na vás asi 4 lidé, 400 lidí. To byly výběrčí daní. A já jsem říkal, že přijdete a jste tady. Jsem byl přivezen metrem na drážním tělese. Vy jste jel na tělese přímo? Na drážním tělese. Na tělese jsem jel naposled před dvěma dny. Kdy to bylo? Porostlé divší tělo, mohu doporučit. Ano, bylo to úžasné. Vy máte hotovou vázanku? No, ale já jsem i Snoopy tady, jsem si říkal speciálně, že přinesu. Bude se tady mluvit? Tady se bude mluvit. Lidé budou postupně přicházet, ti, kteří mají zájem, protože zde přichází a normálně, a máme zde i normálně přišel. Nejkrásnější pes, je to váš Náska. Můžu si tě vzít domů? A je to pes. Můžu si tě cítí naší fenu, jo, kterou jsem teď ponejšil. Pač strašlivě trpí. A tě má něco takového jsem... bych chtěla domů. Ten je zlatý, jako opravdu. Jmenuji opravdu, se Baron. Už podle jména je zlatý. Retriever zlatý. Labrador. To je Labrador skutečný. Ne, pardon. Ano. Retriever je Baronku přistání. Ano. Může se tam vyhodit. Sedni si hezky, ale pán. A obličeje musíš, nesmíš mě milovat. Nesmíš se mnou, já se líbám jenom s ženským. Ježiš, to je mazel. Tak jsem se dostal sám. To je mazel. Skutečně. A má vodu? Má. Rukavice nedává. Můžete se mi podívat? Budeme zápolit. Jo, to bych si zamiloval, nechcete se ho zhostit? No opravdu ne. Vezmu, ne. Já vám pořídím štěně. Já bych ho vzal dětem. To je pes k dětem, mohli by na něm no, jezdit. No, on miluje děti. Miluje píško, ty miluje jídlo, děti? Miluje píško. Šťastná to žena. Dámy a pánové, do kafe Foto přišel Jan Soutek, aby doplnil dvojici Hana Major Sládková, její dcera Alžběta a Jan William Drnek, cestovatel a fotograf. Jako celý den se setkáváte s autory. Máte možnost i nyní se zeptat autory na to, co vás zajímá. Máte možnost si nechat podepsat od nich třeba nějaký nekrytý šek. Ano, například. Nekrytý. Ano, anebo se i třeba vyfotografovat s autorem. Jak je libo? Je to Café Foto, první ročník na 16. ročníku Digifora. Takže kdo se chce něco zeptat, a je tady první dotaz od Jana Williama Drnka na pana Soutka, který se právě ptá. Jak se máte dneska? Skvěle. Cítím, že je tady někde jídlo, takže... Jo, to jsem vám zapomněl, já mám pro vás poukázku na kafe. Tady. Ne.